Jak víme, tak planeta B, kterou by naše lidstvo mělo v případě Armagedonu, kdyby nefungovala mise DART, ani mise ARM, ani jakékoliv budoucí mise, a ani kdyby byl už Bruce Willis příliš starý na to, aby nás zachránil, tak planeta B by se hodila, a žádnou takovou planetu B nemáme. Ani se nám nepovedlo najít neznámý měsíc obyvat s funkční atmosférou u Jupiteru, jako v dalším filmu s Georgem Clooneym, takže musíme si takovou planetu asi vytvořit. Mohli bychom si vytvořit na stanicích vesmírných, ale tak ty stanice zatím teda nemáme tak velké, aby jsme tam mohli přemístit byť nějakou výraznější část lidstva. No a každýho napadne asi ten Mars, jelikož na Venuši je poněkud vedro, kyselo a tak vůbec nepříjemno a nedá se předpokládat, že se to tam jakkoliv změní, tak na Marsu by se to změnit mohlo, protože na Marsu už se to jednou změnilo. Podle všech údajů, které známe, tak Mars byl dříve ne úplně rajskou zahradou, ale minimálně vodní planetou, která měla svá moře, své jezera a své řeky a jezírka, do nich vtékaly řeky, z nich vytékaly řeky, a jestli tam byl nějaký biom a biočichové, to se snažíme zjistit už několik desítek let s pomocí našich sond. Ale jedno víme jistě, teď už takový není. Teď už je suchý a pase pro život jako klobouky, pravděpodobně, pokud sondy neukážou něco jiného, dostatečným vrtáním do hloubky a nenajdou nějaké extremofily. Ale proč vlastně máme Mars tak mrtvý, Ladislave? Protože nemá, těch důvodů je samozřejmě víc, asi ten nejzákladnější by se dalo říct, že je jeho velikost, ale ta velikost souvisí s tím, že v sobě neumí podržet tolik energie a tolik tepla, jako třeba Země nebo Venuše, a když třeba ta Venuše toho má asi zase jako až moc, ale to je zase něco jiného, tak Mars díky tomu, že je vlastně o něco menší, tak pravděpodobně mnohem dřív vychladl, tím pádem ztratil pravděpodobně velkou část své vulkanické aktivity. A krom toho, že to teda jako díky tomu znamená, že si nemůže doplňovat atmosféru, jak za rozdíl třeba od Země, nebo třeba od Venuše, kde to teda jako trochu přehání zase, ale to už zase je taky někde dál. Tam to úplně to doplňování atmosféry jako trošku to přehnali. Tak jako je to prostě spektrum, no není to jako A nebo B, je to škála, no. A na Venuše ukazuje, jak to dělat špatně jedním směrem, a Mars ukazuje, jak to dělat špatně úplně jiným směrem, což neznamená, že jeden nebo druhý to dělá jako dobře, no. Ale abych se vrátil k tomu, tak krom toho, že teda jako nemá, díky tomu, že Mars nemá pravděpodobně jakkoliv významně aktivní jádro a významně aktivní vulkanismus, tak si nemůže doplňovat tu atmosféru, ale zároveň o ní také víc přichází, protože bez aktivního jádra nemá moc jakýkoliv významný magnetický pole, protože to jádro na Zemi, to, co nás chrání před velkou částí slunečního záření, takové té části, které jako typicky nechceme, tak to je způsobované tím, že naše jádro v podstatě tam rotují gigantické množství roztaveného železa a jiných těžkých prvků, co to je, za nějaký prostě capiny, a díky tomu se vlastně vytváří jako obrovské dynamo magnetické pole kolem Země. A Mars tady to nemá, což znamená taky, že všechny ty energetické částice od Slunce mnohem rychleji erodují martianskou atmosféru, a ta je zkrátka vysrážena do kosmu dál za Mars daleko, a díky tomu, že se nedoplňuje, tak to znamená, že na Marsu se nedá jakýmkoliv způsobem fungovat. Je tam zima, tím pádem prostě život se tam asi úplně dařit nebude, pokud tam nějaký bude, tak bude jenom velice primitivní a tak dále a tak dále. Jo, a jde především o to, že ty jsi to pěkně pojmenoval, protože často jsme brali jako fakt, že Mars měl atmosféru a dostal k vody a přišel o ní působením slunečního větru, protože nemá magnetické pole a protože teda proti tomu slunečnímu větru, tedy částicím letícím ze Slunce, neměl ochranu. Ale ve skutečnosti je strašně důležitý to B, protože také nemá magnetické pole, tak to je, příčina je v tom, že nemá to aktivní jádro a to nevyvolává vulkanickou činnost, která nedoplňuje tu atmosféru. Což je především poznatek, který jsme řešili něco před 2 měsíců, že podle jedné ze simulací, ještě která není ověřená experimentálně, možná jde až, podle výsledku té simulace, 70% až 99% vody tam ještě je.
na Marsu, ale vázáno do hornin nerostů, protože je právě postupem času vstřebáváno kůrou Marsu a není vypouštěno zpátky, což by mohlo naznačovat, že třeba by to mohlo dostat, ale když se díváme na ty simulace, tak ze simulací už víme, že Mars teda bychom měli ohřát, dát mu magnetické pole, doplnit o vodu, doplnit o kyslík a postavit tam baráky, zasadit tam zvířátka, brambory a tak vůbec. Samozřejmě to není tak úplně jednoduchý, protože s tím pěstováním, co znáte třeba z Martina, by byl absolutně amen, protože jako se můžete podívat na videa, co máme nedávný rozhovor s Petrem Brožem, tak půda Marsu je toxická. Obsahuje chloristany a v takovém prostředí nejste schopni nic pěstovat, protože je to prostě toxické. Je otázka, jak se tam ty chloristany dostaly, pravděpodobně prostou chemii, složení půdy a možná právě interakci kosmického záření, která na naší planetě neprobíhá, ale jedno víme jistě, že třeba doplnění vlhkosti by ty chloristany mohlo vyřešit a vyčistit tu půdu. Ale je to hodně doplnění voda, magnetické pole, atmosféra a tak vůbec. Ledaže by pomohla jenom ta jedna věc, protože z těch simulací vychází, že kdyby jsme pouze doplnili magnetosféru, a tak ty další kroky už budou tak nějak polopřirozeně následovat. Protože díky tomu, že omezíme vliv slunečního větru na Mars, tak přirozeným i bez sopečné činnosti, doplňováním a vypařováním, v podstatě vždycky dochází k nějakému vypařování, vždycky dochází k sublimaci z pevných látek do plynné fáze i v rámci materiálu Marsu, tak ta atmosféra by se tam nějak doplňovala. My samozřejmě úplně nevíme přesně, jakákoliv složka atmosféry Marsu je složená, protože třeba víme, že je tam metan a my tak nějak tušíme, že metan je v rámci naší planety vázan i na přirozené biologické koloběh života, že v podstatě metan vzniká působením organismů, což nás taky vede k tomu, že by tam třeba mohl být život. A my víme, že je tam metan, ale život jsme ještě nenašli, žádné prdící krávy ani prdící organismy. Takže úplně nevíme přesně, jak se tam ty různé části atmosféry dostaly, ale jsou tam. A jestli se tam nějak dostali, tak se tam prostě, jestli tam jsou, tak se tam nějak museli dostat, logicky. A jsou nějak trošku doplňovány. Takže tím, že bychom udělali magnetické pole kolem Marsu, by jsme mu mohli dodat impuls, aby se přirozeně doplnila atmosféra, čím se přirozeně zvýší teplota, která zase přirozeně zvýší skleníkový efekt a doplní více atmosféru a možná se nám začne zvyšovat i vlhkost a tak vůbec a tak vůbec. A teď, Láďo, jak to udělat? Protože co se týče mých oblíbených teorií, postavit kolem Marsu deštník, který by byl magnetickým štítem proti slunci, a s levnějšími, jemnějšími varianty, že prostě postavíme jenom habitaty, které budou mít vlastní magnetické pole, takové městská magnetické pole, tak vědci přišli s nápadem něco mezi. No, teda vědci přišli s nápadem jako... Vědci přišli s nějakým nápadem něčeho, co by se hypoteticky jednou mohlo třeba postavit, ale zatím je to teda opravdu jenom ve fázi nápadu. Ten nápad je teda jako starý už několik let, původně teda vychází z nějakého studie, myslím Jima Greena nebo koho z NASA, který v podstatě zjistil, že by se to teda jako, kdyby se tam přidalo to pole, tak by se ta atmosféra mohla teda jako někdy výhledově třeba i obnovit. A tady to je jako teda jako starší zjištění a teď se jako teda objevilo nový zjištění, úplně jiné studie, úplně jiného člověka, jehož jméno si už teda nepamatuju, na rozdíl toho Jima Greena. I přišel s tím, že kdybychom tam teda jako postavili pole kolem na dráze Phobosu, tak bychom možná mohli udělat to, tu magnetickou magnetosféru o něco jednodušší, než teda v nějaký té starší studii. Protože právě Phobos oběhne Mars už za 8 hodin a je to teda jako výhodnější, než to stavět v nějakém tom libračním bodu dál od Marsu, jako v té starší Greenové studii. Což by teda jako mohlo teoreticky vést třeba jednou k tomu, že by se ta atmosféra začala obnovovat sama, ale to je teda jako, to je zjištění té starší studie, ne? Tady ta nová studie to teda jako neřeší, já jsem to tam trochu spojil dohromady, ale pokud ta starší studie se nemýlila, tak by měla i ta současná studie mít teda jako pravdu. A teoreticky zatímco u toho staršího Greenova přístupu, kdy se vlastně by se postavila ta magnetosféra v tom libračním bodu, čili tady máme Slunce, tady máme Mars, a tady v nějakém bodě mezi tím by byl takový
doslova jako deštník v podstatě. Muselo by to být nějaký něco obrovského, co odstíní ten Mars od té toho části toho slunečního záření. Tak napadá, jestli by možná nebylo jednodušší tam opravdu postavit nějaký jako velký deštník, aby to jako prostě snížilo ten množství toho dopadajícího světu, ale no a to je třeba mi někdo. No počkej, množství dopadajícího světu, ono je, to jsou právě ty dva paradoxy, že my musíme ochránit planetu nebo Mars proti slunečnímu větru, což je proud nenabitých částic, ale také jako nenabitých částic, protože všechno má nějakou kinetickou energii a může, řekněme, fyzicky odfoukávat atmosféru. Ale tady se bavíme především o ionizujícím nabitém záření a potažmo vysoké energetické. No, jasně, ano, samozřejmě. Jo, jako... Jasně, ale současně na Marsu by se nám hodilo víc infračerveno záření, které by zahřívalo měsíc. Které by zahřívalo Mars. Takže naopak... Tak bychom tam postavili zrcadla navíc. Ano. Easy, ne? No a problém je teda, že v té starší studii teda jako mi cházelo, že by to... Jako šlo by to pravděpodobně teoreticky, ale potřebovali bychom teda jako strašný kvanta energie, který jako nemáme v podstatě dnes. Bo jako asi už bychom je možná měli jako celá civilizace na Zemi, ale jako nemáme úplně kapacity to přepravit dál od Země. Ta nová studie teda jako říká, že by se to dalo pravděpodobně dělat marginálně jednodušší tím, že bychom postavili ty elektrárny a ten nějaký urychlovač těch částic, který, těch nabitých magnetických nějakých, který tohle to jako teda dělá, to ty asi vysvětlíš líp než já, na Phobosu. A to je vlastně celý jejich jako přínos, takže ten štít by nebyl dál od Marsu, ale byl by kolem Marsu, jako takový kruhový štít. A furt by to měla být nějaká magnetosféra, furt by to mělo chránit ten povrch a teoreticky to potřebuje jenom nějaký, já nevím kolik, 2000 gigawattů energie nebo něčeho takového. No podle odhadů by to bylo něco mezi 100 MW až 2000 GW, ale řekněme, je to prostě simulace a jenom takový návrh, což znamená 50 temelínů až 100 000 temelínů a... Jsem psal já a možná jsem tam někde přehlédl nějaké desetinné čísla, takže... Zjednodušíme to. I kdyby to byl jeden temelín, tak ani ten jeden temelín ve vesmíru nemáme. To je takový jako problém. Takže sice taková vsuvka, nedávno totiž NASA vyhlásila snahu, která mi hned připomněla mé oblíbené dílko For All Mankind, ve kterém strašně řešilo, že se na měsíc měli dopravit jaderný reaktor. A pak se řešilo, jestli to ve skutečnosti nejsou jaderné zbraně a NASA uvažuje o přemístění jaderného reaktoru na měsíc právě proto, aby v budoucnosti mohla budoucí stanice takovou energii využívat. Ale to není, to myslím, že kilopower nebo megapower nebo jak se tam ty jmenujou. Jako několik let už stará, to není jako teď něco jako novýho, na tom se pracuje díl. Jo, ale teďka to zase šlo... No jako něco oznámili, no, jako že to plánují něco dál, ale jako v podstatě jen řekli, něco jako u té novinky ze SpaceX, jako řekli něco, co plánují dlouho, že to tedy jako furt plánují a rádi by to plánovali. A myslím, že hlavní pointa té zprávy, protože já jsem to pak psal jako nějakou rychlovku na sítě, bylo, že za dva roky oznámí víc o tom, jak to plánují. Takže skvělá věc, skvělá novinka, ale jako podstatný je, že tady ten kilopower a megapower, nebo jak oni se jmenují, říká z hlavy už ten pátu, ale tak to jsou myslím jen termální ty reaktory. Ty nejsou jako takový ty temelínovský, který by zahřívali nějaké médium a to by nějak roztáčelo ty turbíny, tady se to teda jako dělá. Má to jako, je to super, že to prostě vydrží díl a má to mnohem pasivnější prostě částečky, ale si bychom tím teda jako úplně pořádně roztáčeli ty turbíny nějakého urychlovače na Phobosu. A typickým zástupcem těchto termálních jaderných baterek, v podstatě ne reaktorů, ale baterek je v podstatě to, co používá Curiosity a Perseverance, pro které to mnohem... Pro které je to mnohem výhodnější zdroj, protože ten výkon je malý, ale jim to stačí a hlavně je velmi, velmi dlouhodobý. Ale tady se fakt bavíme o něčem, co má celkem výkon. Jako, když se bavíme o té energii, tak si teď dost vybavuju co je dneska pondělí. Před třemi dny jsem ještě se válel v Dubaji a musím uznat, že místní energetická síť mě fakt zaujala, protože když jsme už přistávali, tak jsme si všimli toho neuvěřitelného svítícího drahokamu, táhnoucího se kam oko dohlédne.
Takže mě hned napadlo, jak to zajišťují. No a pak jsme jeli a za tmy to moc nešlo vidět, a když jsme se vraceli a vlastně letěl jsem zpátky přes den, tak jsem viděl ty obrovský dráty několik řad. V České republice jsi zvyklý, že máš prostě vedení vysokého napětí, většinou jako na ty jedné věži a za ní druhá věže, za ní třetí věže a tak dále. Tak těchhle těch věží tam paralelně nad Dubají, přímo nad obydlými oblastmi bylo asi něco jako 4 až 5, protože to potřebovalo opravdu tu energii přenést. A to je Dubaj, a dobře, předpokládáme, že nebudeme stavit hned Dubaj na Marsu a budeme stavit něco menšího, jako menší kolonii, ale stejně tak nebudeme stavit něco velikosti Perseverance nebo Curiosity. Potřebujeme, řekněme, něco mezi, potřebujeme habitat, městečko, základu velikosti, řekněme, nevím, velikosti přirovnejme k jaderné ponorce, které bude napájeno stabilně a celkem vysokým napětím. Abych to zjednodušil, aby se tady to bylo jednou reálný a jakýkoliv způsobem použitelný, tak potřebujeme prostě fúzi. Možná bychom to mohli používat jako pointum většiny našich článků, že potřebujeme fúzi nebo potřebujeme lepší baterky, nebo ještě je takový, co potřebujeme vždycky. Co? Vodu? Něco, co by nám usnadnilo jako velice jako páchání vědy, nebo jako spíš aplikovaného inženýrství. Fúzi, lepší baterky a... Jo, takhle, uložení vodíku, kvalitní. V podstatě nejsme schopni nejenom jako udělat baterie, nebo takhle, máme generátory a máme využití vodíku jako na energii, ale také se snažíme v podstatě mít sorpční nějaký jakoby baterie, nebo ne baterie, to blbě říkám, ale v podstatě jak to říct, kondenzátory vodíku, nevím, nenapadá správný slovo, a to je něco, co by to také dost posunulo, a u těch baterií nám jde především o to, aby jsme při stejné hustotě energie měli větší miniaturizaci, a protože ono je to třeba pěkně vidět na Tesle, že jo, že většina hmotnosti Teslu tvoří ty baterky, které jsou naskládané dole, a asi by to chtělo něco jako mnohem menší baterek, který by tam mohlo být mnohem víc, takže po nabití by Tesla pak nějak fungovala. A třeba by to ani nebylo tak anti-environmentální, jak vlastně ve skutečnosti současná environmentalistika těchto aut je, protože výroba baterek a tak vůbec. No ale když se teda vrátíme ještě k této novince, tak v podstatě to, co Ladě řekl na konci, je ta taková závěrečná myšlenka. Tohle to všechno a tahle ta teorie vytváření štítu by právě byla možná až ve chvíli, kdy budeme mít buď nějaký malinký kompaktní jaderný elektrárny schopný do vesmíru, potažmo fúzní elektrárny, které by byly něco takového schopné vytvořit. Ale zajímavý třeba na tyhle novince je i ten fyzikální formát, protože to je vlastně to, co jsme ještě neřekli. Protože OK, štít, generátor, co vytvoří magnetické pole nad třeba městem, ale využití Phobosu jako takového nějakého nositele pole je zajímavý z hlediska, protože Phobos má ten na jednom místě orbity. A teď jako, ok, tak jako, já se přiznám, že když jsem četl tuhleto novinku, a to jsem četl asi tak před 45 minutami, no dobře, tak asi 20 minut předtím, než jsme začali streamovat, protože jsem to úplně nestíhal, tak jsem na to koukal jako suva z nudle, ale mezi tím jsem to stihl tak nějak jako pochopit a pojmout, ale velmi rád si to více počtu. Tam jde především o tom, že z Phobosu, který sice jenom na jednom místě, ale by bylo vystřelována částice, v podstatě taková mlha částic, a ty částice by byly nabité a byly by vysoce ionizované, takže by se vlastně vytvářel takzvaný plazmatický mrak. A ten plazmatický mrak by byl v podstatě nějak přirozeně udržován na orbitě, a protože v plazmatu máte pohyb elektricky nabitých částic a ty vyvolávají magnetické pole, takže by vlastně tak vytvořili takový řídký prstenec, který by měl vlastní magnetické pole a byl by vlastně štítem pro ten Mars. Jako napadá mě už několik inženýrských problémů, protože plazma má také tu nepříjemnost, že je žhavá, jako nemusí být úplně žhavá plazma, může být i chladná plazma, ale ty částečky v něm se jako velmi pohybují, jsou jako velmi živé. A když máte nějaké velmi živé částečky, tak se to jako blbě udrží na jednom místě. A takže se vám to hodně rozptýlí. No a když se to rozptýlí, tak už to nemá takovou hustotu náboje. A když to nemá hustotu náboje, tak to nemá tak silný magnetický pole. Takže jako už mě napadá pár jako problémů, které by tahle ta technika mohla mít, ale
s pravidelným doplňováním. On tam furt obíhá, že jo, jako, takže... No jasně, jasně, s pravidelným doplňováním ale... by to nějak mohlo fungovat a čím šel... Já jsem to nepočítal, ale co pokládám, že napadlo nic podobného i je a došli k tomu, že by se to prostě rozptylovalo pomaleji, než jak, by, jak rychle by se to doplňovalo stále znova, jo, takže... On to je jako spíš otázka samozřejmě na tebe jako na fyzika, jestli jako... No, říkám... Odvákladu lež, ale... Ne, jak říkám, tak jsem za těch pár desítek minut, co jsem o téhleté novince vím, tak jsem stihl si v hlavě vytvořit pár problémů, které by to mohlo přinášet. Nicméně ještě tím částečně odpovím na dotazy všetu, které se zjevily. Skutečně se tímto vracíme k té hlavní myšlence, že by stačilo de facto nastartovat tuhletu elektromagnetickou ochranu Marsu, aby ty další kroky šly tak přirozenou cestou. Ale co to znamená přirozenou cestou? Znamená to tisíce až desítky tisíc let, možná statisíce let, což teda je velmi pomalý pokrok terraformace. Na druhou stranu... Pokud toho chcete dočkat, tak budete asi hodně muset nesolit a cvičit. A jíst omega-3 kyseliny, protože ono veškeré další postupy terraformace Marsu jsou vždycky fáze jako tisíce let, takže to není o tom, že musíme to udělat jako aktivněji. No i tak to prostě bude muset nějakou dobu trvat. Takže tyhle ty systémy fakt budou trvat dlouho a jde o to, že takové pole by mohlo umožnit, aby se doplnila atmosféra, ale to atmosféra bude furt nějakým způsobem odfukována. Ale když se to počítalo v simulacích, tak kdyby jsme třeba náhlým pulzem, řekněme, nějakým doplněním atmosféry Marsu, tu atmosféru doplnili a současně neudělali nic s magnetickým polem, tak i to by pomohlo. Protože ta ztráta té atmosféry vlivem slunečního větru je vlastně relativně pomalá, takže by byla možná doplňovat v podstatě nějakými našimi metodami. Takže to je to o tom, že když dáme jednu věc, nebo druhou věc, když dáme jedno magnetické pole, tak ten systém se začne nějak pomalinku opravovat, nebo když bychom doplnili atmosféru, tak ten systém nějakou dobu bude stabilní a to je vlastně cílem. Takže máme jednu z dalších cest terraformace, která by nám mohla pomoct a ve skutečnosti, kdybychom použili těchto metod více najednou, tak by to mohlo být rychleji. Ale rychleji neznamená 2 roky, ale rychleji znamená místo 100 000 let třeba 6 000 let. Což... furt se toho úplně nedožijete.